Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak můžete restartovat grafické ovladače ve Windows. Jednoduše to můžeme restartovat pomocí klávesové zkratky. Tato zkratka je Windows plus Ctrl plus Shift plus B. No a poté budeme mít chvíli černou obrazovku a restartuje se nám to. Takže můžete vyzkoušet tuto klávesovou zkratku. Druhá možnost, jak to restartovat, je taková, že si otevřeme správce zařízení, no a tady půjdeme do grafické adaptéry, klikneme na tlovým tlačítkem a dáme zakázat zařízení, no a poté znovu na to klikneme a dáme povolit zařízení, tak toto taky můžeme tedy restartovat. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak tu dotaz napište do komentářů, no a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a nashledanou.